Díky. Děkuju moc. Díky chlapi. Zas neblázněte chlapi. Díky moc. Vítám vás na vánoční besídce našeho sboru dobrovolných hasičů. Ahoj, ahoj. Dobrý den. Jako hlavní trenér jsem si letos pro vás pouštění připravil já. Tak co, hoši? Dáme příští rok ten rekord. Minule nás zařízli o vteřiny, ale všichni moc dobře víme, jak to bylo. Že jo, Bohouš? Takže chlapi, když budeme pořádně trénovat, občas držet tu životosprávu, tak ono to co? Ono to půjde! Co? Jo! Díky, děkuju. Díky. Hoši, životospráva, příští rok je o vteřinách, hoši. U nás půjde o vteřiny i příští rok. S férovými tarify vám totiž jako jediní účtujeme všechny hovory po vteřinách. Vodafone.